Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, kavárenští negramoti a především vy, vážená paní ministryně školství. Jako váš ponížený podřízený bych vám především chtěl poděkovat za to, že se tak hezky usmíváte. Víte, na rozdíl od vašeho předchůdce, který oslovoval podřízené hav a pokousal, koho potkal, je to příjemná změna. Také bych vám chtěl moc poděkovat za těch přidaných 10 nebo vlastně 8, i když teď v poslední době se mluví spíš o 6%, které nám přidáte k platu. Moc vám děkuji, jenom doufám, že to nedopadne jako vždycky, že ty peníze dostanou tentokrát i školy a tak nedojde k tomu, že ředitelé budou muset ty peníze do tarifu přesouvat z nenárokových složek, čímž se zpravidla stává, že po přidání mám vždycky nějak nižší výdělek, než jsem měl před tím přidáním. To ale není hlavní důvod, proč vás dnes oslovuji, drahá paní ministryně. Chtěl bych vás poprosit především o něco jiného. Víte, já bych moc si přál, a myslím, že i většinou mých kolegů, kdybyste si na vládě sedli a pozvali třeba i pana prezidenta a kdybyste, víte, se poradili, co my čeští učitelé máme vlastně učit. Víte, my jsme z toho trošku zmatení. Tak je Rusko opět naším velkým vzorem, anebo je to ta země, co směřuje spíše jako totalitě? Jsme ještě v NATO a v EU, nebo vystupujeme? Je Německo naším největším obchodním a partnerem a spojencem, nebo už je to spíš ta Čína? A konečně listopad 89, tak já nevím, je to ten den národní hanby, o kterém by se spíš nemělo mluvit, anebo to byl počátek pokusu vybudovat tu občanskou společnost? Víte, znáte nás, učitele, my to těm dětem štípíme, to není problém. Jenom nám, prosím vás, řekněte, co?